Čaute lidi, dneska si jdem zahrát Zohorov a uvidíme, jestli nás chytač najde jako první, nebo na. Tak jdeme na to. Počkáme, no, tak už jsme tady. Tak co budem? Pingvín, tučňák. Tak jdem se někam schovat, kam třeba. Vyjdem se pod nákladě, no, tak to asi ne. Tak no, jdeme do letadla a dávejte hlavně odběry. Snažíme se dosáhnout 1000 odběratelů. A dávejte lajky a jde po mně. No, zabili mě. Nevadí. Tak tuhle hru hraju poprvé. Počkáme ještě minutu 45 sekund. Mezi tím tady kouknem třeba. Uka. Tady šimpanz třeba, nebo orangután, kapibara, tady dodo, kdo zná dodaj, tak ať dám do komentářů srdíčko. Teď si musím šetřit na velblouda. A kdo z vás hraje styl Briro, tak ať dá do komentářů smajlíka, který se směje. Tady máme třeba Cappuccino Assassino, Borbaloli, Fruli Frula, Tung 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 Seur, Br Patapim, Frigo Camelu, Trippy Tropy, která vypadá úplně divně. Nahoře myslím, že je Bombíny, Guzíny. Tady se koukneme ještě, co to je. To nemám. Tak ještě 45 sekund. Jdem zatím spektatovat. Co dělá za kotrmelce? No, už zabil. Teď budeme koukat na nějakou kachnu v brýlích. Když tak můžete odebírat i v 111k. To je můj kámoš. Byl bych rád, kdybyste mu taky dali odběr i mě. A to bude asi vše. Tyjo, to je velký štěstí. Když mi padne 10 toho, si můžu vybrat zvířata. Tady myslím. Tady. Koho bychom teď vzali třeba? Třeba bychom mohli, co to je, rhino, to je flamingo, nechci. Tak vezmeme mravence. Teď by se měl být mravencem. Uvidíme. A jsem mravencem, no. Teď jestli nás chytne, tak to je nemožný. Tady můžu teď pod auto konečně. Budeme troubit, tady máme hodně peněz. Bacha. Je blízko mě, ale nevidí mě, protože je slepej. Mohli bychom dát na tomhle videu třeba takových 50 lajků, byl bych za to moc rád. Jo, tady na jednorožce. Kam běžíš? Stůj! No, tak toho asi nedoženu, no. Já jsem sprinter, ale pod gauč se ani nevejdu. Kde? Stůj tam. Kam zase jde? To je vážně magor. On nebo mi pod židli. On mě možná zabije, no. No, mě zabil. Jo. To je prozatím asi všechno. Tak mějte se dobře a čau.